Aloha, tady je Suzuki Chleba, no a tohle je úvodní video na tenhle kanál. Budu natáčet hlavně gameplay, takže zde chci představit hry, co plánuji natáčet. Ale to neznamená, že budu tyto série natáčet okamžitě, nebo že nebudu sunět natáčet něco jiného. No tak se na to podívejme. První hra, co chci natáčet, je The Elder Scrolls Skyrim. Je to stále velice populární hra i přes svůj věk. Já v ní mám nahráno přes 140 hodin, takže si i přes své chyby považuji za veterána. V této sérii bych chtěl rozjet novou postavu a vést její dění až k zabití Alduina, a kdo ví, třeba si to pak ještě zopáhnem. Mountain Blade Warband je staré, ale výborné RPG, kde záleží jak na vašich osobních schopnostech, tak na schopnostech vaší postavy. Zde si nejspíše rozjedeme hru s naší vlastní novou postavou, ale též okusíme multiplayer. Další je zde Half-Life. Tato série je pro mě spíš takový first feeling. Moc o té hře nevím, jen z pár videí a jelikož vy ji jistě dobře znáte, můžete se koukat na mé reakce. A pokud ji také tolik neznáte, tak se můžete okouzlovat se mnou. Payday 2 je akční FPS, kde ale ku podivu hrajete se zloducha. Zde záleží především na souhře týmu, ale je tu i určitý RPG prvek. Můžete se skoro vždy rozhodnout zda do banky či jiného komplexu, vzniknete střelbou, nebo se to pokusíte vyřešit bez policie. Pak tu máme Command & Conquer Red Alert 3. To je podle mě skvělá a zábavná strategie s nejlepším příběhem na poli strategií. Zde budu natáčet především komentované zápasy, ale kdo ví, třeba se koukneme i na ten příběh. Civilizace 5 je sice obyčejná hexagonová tahová strategie, kde si stavíte města a drtíte nepřátele s či bez spojenců, ale i tak je to úžasný kousek, který si jistě též zahrajeme. EU 4, také Europa Universalis 4, je skvělá hra, kde si v rozmezí 14. století do půlky 19. vyberete jakoukoliv zemi na světě. Hrajete již do předem zmíněného 19. století. Nejdete zde jak Česko, tak Anglii až po Habeš, jen na nupaky zapomněli. Tak, a teď jsme u žánru, který mám nejvíce rád. Sandboxové hry, jako je například Terrarie, miluji. Zkuste si porážet hordy létajících ok až po obří létající letku se čtyřma rukama ve 2D světě. To už jen značí, že to musí být zábava. Space Engineers je česká hra, která se jistě zapíše do naší paměti, jako například Mafie. Je to tady sandboxová hra, ale ve vesmíru se zcela funkční fyzikou a destrukcí. A proto jsem hned dostal chutí zahrát. A opravdu, i to se tu objeví. Minecraft. I když někdo může říct, že je to moc mainstream, je to stále dobrá hra a pokud vás nebaví, tak se na ní nedívejte. Jako se nemusíte dívat na jakoukoliv jinou hru, co vás nebaví. Avšak nikdy u mě nevidíte obyčejný let's play. Vždy buď s módy, nebo nějaký ten tutoriál. Tak, a teď něco o mně, už bez hudby. Jsem Suzuki Chleba, Suzuki, protože v něm najdete moje iniciály, a Chleba, protože bez chleba není nic fajn. Budu se snažit být profesionální a zábavný, ale uvidíme, jak se vše vyrobí. Mějte se, smějte se.